jich nemám. A kdyby takhle byla, že tuhle chvíli jsme asi tak trošičku v prdeli. Jebige, ty vole. Jebige. Ty vole, ten CV je úplně v prdeli, ti říkám, ale úplně, vole. Ej, vole, zase to vyhazuje. Malé bože. Lidi, nevím, co teď budeme dělat. Tuto chvíli... je mi blbě. To se divi srát. Lidi, zase nás to posralo celý. A doprdela. Minecraft se zase má na své svetěl. No? Ak skončil. Vypl se celý server. V tuto chvíli to vidíte. Vypl se celý server. No a print screen. Back to list. Ne, teď se napojím chvilku. Ne, už se spadl. Je spadl tej. After.live vydržel reálně 10 minut. Toť, dobrý čas. Pro veřejnost. V tuto chvíli spadl jeden z nových největších českých serverů na naší scéně. Československé. Jo, ale Československé to už není. Československo není ty debile, ale je, ale československá YouTube scéna existuje. Lidi, to je debil. Česká a slovenská scéna, vole. A ty jsi řekl československá. Československá scéna jako YouTube, ty vole. Česká a slovenská, vole. Československá, vole, se tam říká do dne, vole. Myslím, že to chvíli Afterečka Live zdechnul asi s takovou, to vypadá. Počkejte! Ne, už to nejde. Co? Stále nefunguje a stále funguje. On tady je hřbená, já tady slyším. 4. Jo, čekaj. Nefunguje nám server. Afterečka Live chcípl. Tak to tady 25 lidí, já jsem dostal jim ze knihy, ale to jako jak tam projekovali se. Nevím. Jaký mi to vole, už je tam 25 lidí. Prvou, jo. Vole. Jo, já taky. Ano, právě, ano, právě. Si ho chci koupit taky. Že už jde vidět trochu plynulej, to je fajn, čeno! A nepřipojujte se, okej, okay? Nepřipojujte se! Počkejte, ještě počkejte. A musíte se ověřit skrze tu stránku, co když se zkusíte připojit, vám to napíše, musíte se skrze to ověřit, ale ještě se neověřujte, okej, okay? Ještě se neověřujte. Někdo už teda si jako ukrál z parcely, fakt. Ne, on nás už fakt šil ukrál z parcelu. LOL. Akorát je teďka trochu bordel v tabu, že chápete, co jste udělali, vy jste doslova rozmrdali i tab na tom serveru, vy jste ho reálně zničili. Zrázenej. Co jste dělali s tím tabem? Zupy rozbili. Če, já nevím, no. Bobry, okej. Okay. Tyhle ty parcely hodně rychle mizej, čemu Honza, okej. Okay. Čet, upozorňuji dopředu, parcely jsou jenom pro VIPčka, pokud VIP nemáte, klemnout si nemůžete. Okej. Okay. Okej. Okay. To ani ty staráky už nefungujou, ty vole. Kules. A Janíček, okej. Okay. Kules, ani ty staráky už nefungujou. Nechali jste vůbec ještě nějaký parcely? Nebo se už jako zabrali, vyzabrali všech 25? Tam je opravený? Nois. Online je 100 hráčů. Proč? A tady jsou ještě nějaký volný pro VIPčka. Technici, proč si právě obyčejný hráč klejmnul parcelu? Proč si to právě klejmnul obyčejný hráč? Proč si to právě klejmnul obyčejný hráč?
Já jsem. No jako nicméně, tu partel mu jako odebereme, jo, to ne, ale... On pojebal si se, ale počkej, to mi chceš říct, že jako poctivě si jenom jako claimnuli, jako fakt reálně. Reálně poctivě si tady VIPčka poklejmovali prvních 6 parcel a až tady se někdo rozhodl, že jim vytrolí. Že i pokud jste hráči, tak si to neklejmujte, protože pokud nebudete mít VIP, tak vám to prostě smažem. A pokud by se nám něco stavili, tak to pro nás bude absolutně zbytečný. Takže tak. Online 124 hráčů, ty vole, jako... Ten render distance je hodně omezený, ale jako... Zatím vás vidím plynule skákat a tak. Kamo, lidi, už se můžeme připojit se, protože vidím, že jsem to. Je to mi to na vás jako bota na tu chvíli. Ty vole, já spíš šumím. Že to znamená, že těch 130 hráčů je online na tom jednom serveru. Vidě. Já jsem čekal, že to budeme muset locknout takhle 30 na tom survivalu. Což jako eventuálně tam se budeme muset locknout na něčem, že teďka se začal lehce lagovat, ale... Lehce. GG, 10 lidí odpojedo. Já mám 7 ping, je to krize, že mám 1000 ping, to je docela dobrý. A teď si to seklo jako svině. Čet, co tady závažnější dotazy? Chat. Můžem fotku plus, chat, sorry, já musím dostávat. Skončil stream and... S koníkem polským. Pojď, tady sem, musíme dát fotku. Já už jsem zase zpátky. Jako je aktuálně závažnější trable tady. Bigger. Skinny Giga Cheda, co ti jebe? Kamo, sleduj, on má skinny Giga Cheda. Kamo, jsem tam! Ty vole, co tam možná, okay, tak to se vyfotím doslova i já. To si doslova taky ukládám. Giga Chat! Co ti jebe? Tu je bůh. Kamo, lidi, reálně jsme na After.ka Live. To je docela ten nejlepší skin, co jsem v Minecraftu viděl. Mohu prosím, kamo, to je pár pěkně, kontrolní sry. Sklad Roboratos. Oh, no tak bych hodil do jídu bukem. Chci vypadat, jestli mi funguje stále streamek. Protože v to chvíli nevím, jestli to další vůbec funguje pod tím, co jsem zjistil, co tady všechno stalo ze vším. Nefunguje, ale ono trplo. Chci tomu dát chvíli, okay, než to. No, musím tomu dát chvíli. To jsem měl asi čekat, že asi když tam všichni připojou tu jednu chvíli, takže asi to zdechne ten server. Čiči, teďka tady vlastně je poloviční X-ray. Se nemůžu tam přestříme, oni mají stovat ty dungeony. Hlavní díla. Jako render distance je slabší, ale vidím, jak se plynule hýbete. No, dá se to nazvat plynule, což jako na to, že je dostala online 150 lidí, to je kurva úctihodný, OK? A já bym tam mám ping 19, ten lidi. Nefunguje, nelítej plus load mapy je server killer. Oni mě doslova vyhodili z mého vlastního serveru. Ty plepi. Oni vyhodili z mého vlastního serveru, prostě GG. Ano, ano, GG. Aspoň já tady nemusím čekat, já se napojím rovnou. Mě to hodilo do Q! Proč to hodilo do Q? Dobrý, ale jsem 1 z 10, to je dobrý. Teď se někdo odpojte. Proč jsem v Q? Bigge. Big O server down. Proč jsem v Q? Dead. Oni mě vyloženě vytrolili, oni si ze mě jenom dělají prdel. Ano? Oni mě vytrolili čistě. Čera, snad si můžete projít tohle krásný lobíčko. Který je postaveno naším velmi talentovaným buildem. Koukejte na tu krásu, dokonce je tady továrna, je tady actual továrna, která má nápis Bigge. Koukej na to. Víte, tohle tady je sám Bigge. Ano? A pracuje u ní. Jdi do prčic, zmáty, já streamuju. Streamuješ, jo? Jo. Hej, jdi do nikam, to je zapnutá, kamera, je zapnutá kamera, kde tě viděl. Půlka republika tě viděla teďka. Půlka republiky. To určitě nemá ani, ani nemá ani tisíc odběratů. Půlka republiky mě viděla. Co? Viděla. No a jako teď streamuju jako s lidmama na YouTube, ale jako nevím, jestli chceš být na streamu, jsi neměl takový kůž. Takže byste se jako překonali aktuálně, co ti jebe? Já jsem se podívat, jestli funguje ten web, aby jste to VIP mohli koupit. Už funguje web, a jsou tam i nové VIP ranky! Yes! To už dáno víme, Bigge. Jsou sice špatně seřazený, ale jsou tam, to je hlavní. A bez něj na čem dělat, Bigge, že jo? Jsou seřazený a tady je blok. To nevadí, hlavně, že tam jsou zcela jistě, půjdou v klidu koupit.
Nice. Chat, bylo mi zakázáno, nebo silně doporučeno, abych nelétal, takže já jsem teďka na stejné úrovni jako vy, a k tomu NPCčku musím sám dokráčet. Nebudu lítat. Ano, to je hlavní bigger. Ale kudy je spawn? Já se ztratil. Nekudy je spawn? Když se mě donaví. Sorry, já aspoň bigger vím, kde je spawn. Dej mi diamanty! Jo, mám diamant! Co? Kde máš zač? Hovno, já mám diamanty! Dej mi diamanty! Čelej, dávám je do prdele! Jo, pořádně mi tam dali ten diamant, dělej! V tuhle chvíli to ani nepropaguje žádný jiný youtuber, jo, je to prostě aktuálně, je to prostě solo projekt a vy se tady předvedli tohle, jo, takže za to mám strašně moc. Lidi, každej, okamžen afterčka live, ať ten server zbouráme normálně. Ten server zbouráme všichni, lidičky, já to propaguju, Vigge kecá, já to propaguju, ten server. Vigge kecá, já jsem propagoval už dopoledne. A úplně jsem se utrnul. Tady jsem dochodil zombíci, ale tady by měl být nějaký důle, nějaký nový zombíci, vole, tady by měl být. Já se chci připojit na vlastní stranu. Jsem in! Teda nejsem, nepřipojujte se, nejsem in. Moment, 169 hráčů, tu si vyskyní chatu, to je funny, protože tam 69. Ok, tak teďka jsme... Ale už nelítám, okej, už doslova čeda, doslova se dát kamem ode survival, abych nelítal. Mám dostal survival, jsem jeden z vás, víte? Proč se tady rozdávají diamanty? Já to vím. Proč se děláte inflaci, proč rozdáváte věci? Že tam chci pomoct splatí. Vy jste taky trollové, to je fakt hrozně. Nevím, nestreamuješ. Ale tak působíte fialo, to krávo. Lukul, YouTube. Já jsem se neptal na nink, ale... Nejlepší se dostávat diamanty. Lukul. Za normálních okolností. Ale kde? YouTube, debil. Nicméně, lapis, já mám lapis pro ní na serveru. Gigi, teď se bude každý kurva s idiot. Nep, dojít, musíte se dojít pěšky, okej, pěšky. Co to proved? Co je? No, nicméně tady je tutorial, okej, je to... Jo. Kdo, já? Já když se ti pojď na ten server, tak jo, potom. Já ho zhodím! Lidi, máme první věci na tyhle serveru. Dobrý, není vás tady tolik? Dobrý, sem nechoďte! Já jdu pryč. Ale, rendry jste se říkal trochu ničí, ale... Furt jako, hele, kurde vás se relativně plynule vidím, což je dobrý. Dobrý. Takže ať jsou na tutoriál. Chat, dobrý,
nejlepší, když jste všichni na jednom místě, takže pojďte za mnou. To asi nedopadne, dobře. Ale nemusíte celý server, ale my zase tady, už máte někdo Pornhub mikinu, já se byl klasifikovat jako nevhodný skin. Pornhub mikina, ty vole. Če, jenom abyste nebyli po Praze, budou se tady potom i v budoucnu, samozřejmě v dohledném budoucnu, přidávat shopy, který půjdou moc pronajímat, a budou tady po bunkru a parku, ne, takže nebojte, ten prostor tady bude výrazně vyšší. Lidi, v tuto chvíli na serveru je 170 hráčů. Lidi, ten server na chvíli cípe, tak tolik není ani na rajči ti tuto chvíli. Nikdo. Dobrý tady server. To bude za chvilku i tento. Technici, prosím, že jsme vypli ten N. Že mě něco Honza jenom trolí. Vězdej pryč! Vězdej pryč! Kurva, jsem tady jako teď server jak svíňa. Čoko, on to, jestli neopustíš end do 5 vteřin, já provedu tenhle příkaz. Čoko, on to nemá ti 5 vteřin na to opustit end, jestli to jestli neuděláš. Já bych chtěl jsou jenom dva. Tomáš našel kejvský nový. Na after.live. Vole, nikoho to nezajímá. Zajímá to moje diváky, ty debil. Tvoje diváky to nezajímá, protože ty neumíš streamovat. To je smrt, protože mě YouTube teprve dá opravdu na streamování. Já jsem z vás reálně zklamaný, Tak. Tak jsem chcípl. Upocovat nový. Zabil jsem draka, GG. Nezabil. Tak. Smrdí. Jsi až prdel. Jsem fajn chat, fajn! Fajn chat! Lživé info? Jak se jmenuje? Jak se vám koupit parcelu? Parcely jsou jenom pro VIPčka, pokud jste si ji claimnuli jako hráč a zneužili systému, tak vám ji potom odeberu, aby se uvolnila pro VIPčka. A smače vám priority v queue? On se čokonca hnedka napojil zpátky! Tady je Bigé! Já tě miluju, pojď se Bigé! Tam je Bigé! Tam za Bigem! Všichni za Bigem! Hashtag Bigé! Dokumentů! Já teď chat ani nevidím, ale píšte to vám, já se to podívám. Bigé je tady! Tady je Bigé! Já jsem byl asi na jeho streamu! Bigé, miluju tě, pojď sem, já ti miluju. Jo, klidně. A mě tam může stačit jej vod. Já miluju, pojď sem, Bigé. Takže tohle je jako, že se bude řešit a nebude to tak, že v moment, co přijdeš, uvidíš, se ti parcela zmaže, ale bude tam nějaká problém a budeš mít čas. Bigé, Bigé, tady jsem, Bigé, stůj. Se platit energie. Vyvole, či vidíte, kolik je tady lamp na tom se... Já jsem na tvojemu na jeho skrydu. Ty vole, to je jako neskonečná trahota tady. Tohle kdyby viděl tvoje lamp, tak tam se vám přijde, to je server, a ten server zničí. Kámeš. Procem endu, ten jumpa nesložeš. Ty se na ně nemůžu ani pornout, chápeš? Za to týkon se nemůžu... Kama se má za streamu, vole? Koho to zajímá? Každý mi diváky, protože jsem na streamu Bigého. Jak novou entity found? Čiže já jsem prděl. Čiže já věřím techniku, že entity play, takže mě nepotrubíte. Jsem entity, protože se můžu podnout. Koho se teda mě díval reálně Bigé celou dobu, až tak dvě vteřiny jsem jich díval. Bigé je milionář. Čiže sorry, já nepravdy jako nebudu tolerovat, já nebudu tolerovat nepravdí mír. Samozřejmě chat, takhle bezdůvodně se normálně hráči ze serveru nevyhazujou, já to dělám jenom pro content. Skončí ten stream! Já to dělám pro content. Fakt. To dělám pro content. Nevím, že stane srát, mi nemůžete vypnout počítač. Víte co? Nerdro byl právě vybrán, cože? Jak se porno na tutoriál tak? Jsem Edu LOL, díky
za free elitry držu. Nenapětí tedy, nenechám se taky tam. Nenechám. Ty pičo, 8 měsíců. Žus, prokyne, děkuju za těch 8 měsíců. Já vás už nejskoro 180. Tak to jsem jako nečekal, no to jako se mě čet upřímně se mě jako hodně překvapili teda. A jako na to, že Pike! Lidí, tak... Ne, já nebudu říkat, že to server nezvládá, já to nebudu říkat. Jo, pojď, pojď Pike, pojď si na šuka. Servery to nezvládají. Jo. Já postu hlasovku na stream, vole. Teď to mě o mě sešel celou dobu. Bíkne tuto chvíli telefonuje. O Píke, pojď, pomenujeme se, spolu. Píke, stůj, vole! Neutíkej, vole, Píke, neutíkej mi. Neutíkej mi, ty můj moravský youtuberíčku. Jsi můj je, miláček. Je z Moravy, vole. Miláček, pojď sem. Neutíkat. Stůj. Protože byli v Olmouci, ty vole. Protože jsem našel jeho adresu, ty debile. A jak jsem našel jeho adresu? Protože tam ukázal tvoje části a hned je a hned vedeme hned pod dole pod barákem má Penny. Což je přímo to nový na Volkrově to Penny. Já to nechci natáčet do poslední video. Ty debil. Ty jsi chuj, vole, blbej. Ty seš tady je Píke! Co se? Já tě budu úplně nasadovat, já tě nechám, vole. Já tě nenechám. Pojď sem, Bíke, Bíke, stůj, neutíkej, vole. Takže jak vytíká neustále před čema. Vyvedení Bige. Jak můžete psát do chatu, jsem tady, vysíláme stále. Vedeme Bige. Mobile serveru versus kolik lidí je na lobby. Čekal, že je vás tady tolik na tom lobby teda. Jsem čekal, že tady je tak 20 lidí na tom lobíčku. No nic chlapci, dějte se, já mizím zpět do fronty. Jejda. Moment, já se nedostanu zpátky podle mě. Četl, spojte se prosím, někdo se nedostanu zpátky. Kurva, se nedostanu zpátky podle mě. Počká, kick. Čoko Honza? Já se i tak nemůžu napojit! Já jsem se vykopl Čoko Honzo! Ne! Já jsem dostal na svůj rád, na svůj server. Chci mi odůvodnit víc, jak nejde. Já už jim. Kamo, já jsem potrol... Ej, kamo, jestli chcete, určitě mi donate a já si Grendel koupím Bigge tady na VIP, si koupím Biggeho. Okamžitě. Pošlete mi donate a já si koupím VIPčko. Nějako jistý, když si 65 Kč nebo nějak tak, nebo 69, já nevím. Tak se podívám, okej, přesadu. Můžete mi poslat stovku, rovnou. Někdo s tím mrkne. Dal se připojit. Mám na kartě, ale tu ještě mi nepřišla, vole. Křiple. Šimone, dá se pak aj nastavit to, aby tě to z té knihu nevyhazovalo. Co? No, já nevím, možná to taky hráče nevyhazovalo. Ty jsi ještě čurák maximálně. Běž do pič. Chat, mob party na lobby. Absolutně gigantická party.
Ne, vám tady udělám zábavu. Na lobby a rendu, vole. Tady to vidíte, 49 korun, to nejlevnější pro použilenou. Ale tak můžete mi poslat 50 korun na PayPal a já si to koupím. Donate. Máte lobby, tady vám nemůžu nic dávat. Chat! To se dokáže dostat hrát, sem? Normálně. Já jsem absolutně geniální. Chat, nikdo jim neříkejte o tomhle. Nevím, jestli můžu otvírat. Co? Počkej, oni se tam dostali? Jo, počkej, ono to vlastně jde. No, no, tak to je cool, chat, to je dobře pro vás. Je takhle tady to je zarostlý. Komu nešel ten nákup toho VIP a co mi ozve na Discordu plus? Myslím, že to byl Choco Honza. Choco Honza, tak on se vyšší. Jestli jsi zkoušel kupovat to Prestige, tak zkus napsat na Discord. Ne? To ty ketu plně. Jeme, co je to? Neee! Česu se to udělali? Vy jste zabili našeho zombíka! Co jste mu udělali? Že jsem ho dostal do takového traumatu, prostě kolik lidí na něj klikalo, že on tačil odešel. Kamu, všichni říkám, že jsem nasluval, vlastně říkám, že už to tady. Jo, ti pokud nepůjdu nějaký platný UBA. Jakoby, já jsem tady já. Co? CB po původní rány začal fungovat, aspoň trochu. Lidi. Ne, myslím, že bys měl dostat jenom... Nebo nevím, jestli se to teďka sčítá ty coiny. Fialový byl, je u nás asi. Kodoprve, ty vole, zdrej. A tam ne, tam se načítají textury ještě. Tohle taky se načítá textura, sakra, to je víc jak tupí tu ty vole, hoči, ty chvíli. Já jsem na serveru. Yes! Bigge se vrátil. Dostaneme si nějakou počet coinů, to budeme ještě upravovat. Dobrý, jsem tu. Já se podívám, jestli mám dokupovat ty VIPčka, základní. Ukáž? Píčo, to kolik jste to dneska koupili, vy makuři? Co ti jebe? Okej. Se jde spůl zakopaně tam, tady teď jsou to jí zombíku všeho, vole. Je to jako to na tady všechny, to tak to asi ne. No jo, ten prestíž mě dokupoval. Ale to bych se zakopal. Ej, pište něco taky do chatu, nebojte jen takový srabící, jenom kde píšete, dělejte a pište něco do chatu. Budeme moc koupit lepší připojení pro server. Díky vašim nákupům, že samozřejmě slyšeli jste Šimona, jakož to vyjádření lásky za vaši absolutně šílenou podporu na launch serveru. Tak všechny zakoupený VIPčka dneska jsou na 60, jen jsou na 60 místo 30. Což je dvojnásobek za ty stejné peníze, takže si vyplatí, baby. Když nad tím přemýšlím, editoři... No, já nevím, mám to vystříhávat z videa nebo ne? Teď mám dosáhl dilema, protože... Co jdeš? Chat, já mám teďka normálně PR standlock. Zároveň by to bylo ve videu dobrý, protože by šlo vidět, že... Tam na vás záleží a je to od nás hrozně holsem, že vám dáváme extra měsíce navíc, ale na druhou stranu, co když si spoustu lidí to video řekne, a bylo to 60 dní, teďka už to bude jenom na 30, takže se mi to nevyplatí. Kurva, teď nevím, co mám dělat. Vyče, vyplatí se to pořád, okej, okay? Vyplatí se to pořád. Vyplatí, XD. GG. To zpostrál Big hodně. Jamal je v endu. To je Jamal. Šimone, můžeme pak oddělit ještě lobby chat a chat normálního serveru. Server is full GG. 75 lidí online. Je to i maximum jako na... Chat, je to i maximum jako na slotech. Jakože víc jak 175 lidí se už nenapojí ani do toho. A jinak lidi, zítra tak o půl osmé začínáme streamovat tady na hlupu. Začínáme. Že to dělit můžeme, já budu stát o půl osmé. Budu zapínat tím. Může se napojit víc jak 175. A protože já koukám, že to jako většinou jako pík, než vždycky těch 175. A v moment, co se někdo odpojí, tak doslova to víc zavrátka plní.
době v pohodě, koukám. To možná jenom trolí, ne? Lidi, v trochu se stejně máme noho, set home, to funguje. Kamo, on to funguje! Hovno lidí! Hovno, tady funguje máme set home. No mě jebe. Tady funguje set home. Káš? Já vlastně nemám lítat, Hej, kdo mi počne peníze, já pošlu Big Game okamžitě. Teďka. Ale já si prdelu. Tak. Můžu, ale nebylo to. Dotazte jim, protože jako jeden z nejlepších těch hledají z toho. A když budete víc, že nemůžu kakat, musíš jim prostě posadit asi minimálně asi tak 10 korun, protože já by to chci se bavit minimálně tenhle. Já nevím, já nevím, já nevím, já nevím, já nevím, já nevím, já Kámo, oni dojí posámany! Ne a jenom by dal odběr. Nazdar kak smixy. Vítám tě u nás tady na YouTube. Vítám tě, já jsem se, že ty posál do neho, tak dobře. Díky. A Trepix, lol, vítám tě jaký na tým na serveru. Ale tady hrajeme v tuto chvíli. Vigil jsem, After Tech Live. Velmi moc děkuji tomu a já ti právě tady přidal odběr. Děkuji ten odběr. Jsem velmi rád, protože v tuto chvíli jsem opravdu rád za každý odběr. A děkuji, že mi ho dal. Půjdeš teď, myslím, na jako nový donátor, myslím. Tam budeš. Ale ne, čekám v Q na lobby, konečně jsem čekoncu kontroly, ale... tady se tady ke mně chtěl teleportovat. Hej, Kriek! Ve vypnutí hráčů, že nepůjdou vidět. Klidek, kamo, kýmek, Pozor, váš počítač může kdykoliv vybouchnout. Vyge. Když váš počítač neujde se náport do serveru, panika, panika. Ale jinak bych nevolával paniku. Ale jak mi si dívej, díky, že jsi mi dal odběr. Ale co jsem pochopil, tak na těch partelách se to pracuje. To jsem dělal, jsem vám víc donate. Jako když bych tady poslal donate, tak tady normálně zatančí ti tady normálně. Tady budeš vůbec tančit kozáčka klidně. Kámo, jak je za postavku, tady budu mít tančit kozáčka, si říkám, vole. Za postavku to tady budu mít tančit nějaký hvězdy, vole. Kámo. Šimo, nemyslíš, že už můžu to lítat? Já slibuju, že nebudu lítat nějak šíleně, jenom jako abych mohl třeba takhle. Kámeš, jenom. Nebo když se podívám na nějaký hráče. Nemůžeš? Ale, já se chci podívat na hráče. Pomalinku musíš, tak já budu pomalinku, že jo. Čet, já nekrešnu server, já se portnu jako z vás, ale nikomu to neříkejte. A vy jste všichni na lobby, moje čet, je někdo z vás aktuálně někde jinde než na lobby? Vy jste všichni na lobby, teda na zvonu. To je zmrt, vole, mě zabil. Zase byl na bejtě, zase byl na bejtě, GG. Kamu to je zmrt, vám říkám, vole, lidi, ten typek. Mě zabil, vole. To je co za zmrt, vole. Ok, pozor, tady aktuálně někdo prozkoumává terén. Jo. Já taky jsem to lagl, ne dobrý. Kamo, si myslím, že jsem dead, vole, okay, ale nevidím máme. Nic. Kamo, co je to za zmrda? Proč je tady tolik furnejsek, co to je za pejsku? Co to je? Je zdechu tu chvíli počítat, lidi, kvůli tam skýpkovi. Je zdechu počítat, co dělá? Trochu krýpnu tě, ale. Kamo, tady máme tady jsou 4 lidi. Pište do chatu, kamo, 4 lidi na mým streamu. Kámo, chci teď už jenom. A co je s tím vlastně Minecraftem? Čer, já se budu portovat náhodně, ne? Podle toho, co píše trošet. Co tu děláte, to je moje. Kámo, neříkejte, že jsme skončili se s tím mám. Snipnu to. Čer, tak survival, nevím, jestli pojedu ještě dneska, ale zítra určitě. Kámo, lidi, co se stalo? Nevím, že bych chtěl tam, že by mě posadovala tato money a... jen on. Ale upřímně, často mě překvapili, já jsem poslední byl fufík před rokem.
před rokem je poslední posadu, no. Teď takhle, já musím startovat tohle. 70 nebo 80 čeká na lobby, jenom aby se vůbec mohlo připojit, jo, to je jako šílený. No a myslím, že jsme skončili my dneska, vole. Chat, ale IP adresa je však play.after.live.cz, mělo by to... Neříkej to ty vole, ještě to posledně ještě víc bude. Vidíte to taky? Já to vidím taky, vole, že jsem si dohrál, vole. Kvůli tomu týpkovi, vole, že já jsem na něj. Mělo by to být mnohem klidnější a měli byste se napojit úplně bez problémů. Ne, vole, fyziku, já chci, já ukazoval vám fyziku. Nazdar, Taxmix, XD, díky. It's Jacob, čau, a děkuji za XD, můžeš tady jenom nechat odběr a like, tyhle, streamečku a vypadne ti tady krásný. Vidíš, tady to teď vypadne, co máme teď nově udělaný, nějaký after.live. Tady toho zombíka, tady máme nějaký after.live. Když to uděláš, budeš taky tady, a budeš tam mít vlastního zombíka na after.live a chystám, že pro každého odběratele to tady budu mít, tady, tak to udělám pro každého postavičku. Pro každý Armostan a bude tam napřelený. A za každého, kdo mi dá nějaký, jakoby, donate, tak mi ta postavíkně stavbu, jako bude chtít, a bude to jeho stavba, jeho stavba. A když připomíná ten server, bude tam muset s tou stavbou si dělat, co chce mi vypnit, odpálit, může si s ní, bude přebourat, jak bude chtít, a já mu tady postavím. Jo, za donate, ale jo, jo, za to jsme vyšívený, že za pět kolem mám postavím, vole, hrad, vole, nevím co, vole, hrad, vole, bude nám víc, vole. Kurva, mi to seklo se, kurva. Kámo, asi že GG tak, můj kombo, ale. Já nále streamu, ale vůbec jsem si změnil bitrate, no, měl bitrate. Hej, stream, ještě funguje ten server? Nemůžu kakat pomoct, tak. Zbytečné. Nefunguje kakat. Ano, opravdu zbytečný ne. Spam v MSG, tohle si skopíruju a budu takhle uvolňovat místo pro racionálně přemýšlející hráče. Tak. Jak to tady bez obtrapka má všema XP farmama? Ale teďka nevím, jak moc technici omezovali. Nevím teďka, jak moc technici omezovali spawn rate. Nicméně v finále se chceme dostat do fáze, kdy jednak spawn rate zrovna bude výrazně vyšší a spawn rate dostatní. Mně spadl Minecraft. Reálně, mně funguje Minecraft na 120 někdy i víc FPS. A mě normálně teď crashnul Minecraft, jenom když se začal připojit na after.live. No tak mi je zle. Mně je zle. Já se normálně vypínám Minecraft. Není přepnutá hra? Modi kokoti, proč není přepnutá hra? GG Big Yo, vlastně. Ej, nazdár, že tady přišel se na tohle. A říkám, každý dodá odběr sa, bude mít tady tohle, tady tohle. Víte, tady toto tady bude mít. Kurva, co jsem to udělal. Jak moc technici zvýšili spawn rate, ale že se chceme dostat do bodu, jednak spawn rate zombíku bude... Je normální, že vám Minecraft neodpovídá při startu? Mě asi ne. Posloucháš tě! Hej, Bigge, klidek, pomalu Snake si. Pomalu Snake si, Bigge, jo? Jsou tady asi tři dungeony, co se generujou a jsou tady tři, který jsem manuálně do mapy dával já, abych zaplnil trochu tu mapu. A badli on klien. Ta mapa by teďka měla být na nějaký 15 x 15 bloků. Dobrý, já se upornuji někam jinam. Ale funguj. Ty vole, to je úplně v píči ten samý. Super, budu se zároveň domráč, já teď, to nejdu, co si myslíte, napište do chatu. Hej, chat, co si myslíte, připojím se na ten server, nebo mi zase crashne Minecraft? Píšte to. Co si myslíte, crashne server, nebo... To, co si myslíš, vole, vole? Je to crashne, já odpíšne, vole. Už to vidím, vole. Hello, dík, který. Hovno, co ne mě... Hej, dívejte, co ne, mě mě zpravdu, vidíš do pí. Kamo, tady je teď fronta na to. Kde je dobrý se připojit, aby tady nebylo 200 lidí? Kamo, to ti jebe, já jsem na 83%. Kdykoliv moment, co vypnu stream, podle mě. Reálně. A já se podívat, jestli se je to ještě hodně přepálili s GTčkama, nebo jestli... Tak, Chedo napsal, že toto... Ty vole, tady je 5 lidí! Kamo, co se děje? Ty už tady můžete dát na to kobě, když to tady jste a když máte YouTube kanál jako tenhle týpek, tak tam uvidím vás.
Tak budete vidět tady na ty mlé a budete mít přesně a hlavně od dnešního data tady, jak my už tam budeme mít postavičku, jak se čeme tenhle streamovat pořádně. A od dnešního data každý kdo mi dá odběr, bude tam mít svoji vlastní postavičku. Jo? Každý to bude mít postavičku, budete tam prostě mít. Emerson, to je to, když to měl nakaši na Mindru. A budete tam mít reálně cedulku. Jasný, lidi. Kom, já si představu, jak by byla tu bytu, ty vole, když tady se čeká jako na tu bytu, ty vyřáte ten server. Kamo, my tady budeme asi čekat ještě 2 hodiny, vole, jak se začne. Kamo, lidi, myslím, že to server je v píči. Ale já jsem to hosto nachodil, vole. Nemáme. Možná jdou. Kamo, 5 sledujících, kamo lidi, tak jako toho jako ne, vole, to jako vole. Kamo, ale to se seká jak v píč. Jo, pojď. Kamo, mám 75 obyvatelů, ty vole, hovno. Já mám 75 obyvatelů, děkuju všem, kdo tady teď odběr, opravdu vám děkuju. Děkám, do nebude mít ten odběr a... Ano, oba dva. A nedaplnalo se mi to jako na tým streamlapsu. Napište mi do komentářů, já to uvidím u vás, že máte odběr. Můžete se taky napište mi na Instagram, Lukul, potržitko YouTube, alebo Lukas, potržitko More Dick. Taky tam můžete napsat. Když vám to nebude fungovat, napište, no. Když tam prostě vás tam neudělám, ba a pošlete mi screenshot, že máte u mě odběr, já vás tam přidám okamžitě. Čekaj. Zítra, tak o 8 začínáme zítra stream, budeme tady streamovat se afterteška live. Čekajte to tak, že budeme streamovat, určitě. Pokud nepůjdeme na chvilku ten Syracali event, to ještě bude 24 hodin probíhat. Až tak do 6 hodin bude ještě probíhat. Očekávaný čas 1 minuta, 29 sekund, no. To není, jestli. Ale se tady zatím pro ucení archiv, já se tady zatím projdou ten spawn krásný. Ne, pojď na modrý. Ty, tak mám papír, ale tak ten spawn dělal, to se někomu podařilo jako hodně dobře. Ta televiza. Jakože to jako udělali podle hlavy, ale to jako je to dobrý jako lidi. Já se nevím, menší reklamu. S tím na YouTube. Jsi trefil toho stejného hráče. Počkej, co? Jsem ho středěl. Ten je bariéra, vole. Takže jsem pouze na povrchu. Okay, jde to tam na bariéru. Tak tady je zase nej. Už tak píklo happy, vole. Dobrání tvojí base. Tvojí base mi nikdo nenapadlo určitě. Kamo. Chcech je tady ját na městka. Zajímavé. Co tady je? Severní salonek. OK. Kamo, tady ta televiza. Tady si vidět žije, se to trošku seká. Restitek area, staff only. Tak jsou tam ty knížky, co tam je, vole. Serverní salon. Kancelář z náměstka, nelze přístupné, people happy. Audienční místnost, teď je probouraná. Ale jako to vypadá fakt jako pěkně, proti rajčiti, který jako... Restek jako podporuje tak, dělá v tom jako velkou mafii, vole, penězovou hlavně. Co jsem pochopil, že reálně Restek to dává za ten server v tuto chvíli, vám říkám 250 korun měsíčně. A vydělává tím víc, o dost víc. Ještě 250 korun to dá. Co to kurva? Co to je? Jako mě technici říkali, že ten spawn rate jako by se měl snižovat, ale...
Jo, já už vím, čím to je, já už vím, čím to je. Četaj, tohle se vám může stát, protože tohle jsou teleportu, že to ten stojí, jo. A je dost možný, že může být třeba 50 těch teleportujících. Kamu, jak to tady šli napadání, no to může, to si to děláš prdel. Kamu, jedna minuta, myslím, že to tam odběhlo. Kamu, to tady teď je pohozí. Rejdy zombíku ještě nejsou nastavení. To bouchlo asi. Limo, lime, oj, vole. Á, hozím, je skurvená panečina, většině vole panečina. Pozor, skřílí. Potom, co se to zkrátí na těch 30, tak to tak fungovat nejspíš bude, ale teďka to není tak, že dostaneš 120 třeba, jo. Co tady je? Že se server musí každý měsíc, jako něco vydělal, ok, aby se ten server bude zaplatit. Tady je. Nemůžeme vám dát VIP na ruk. Tady co je? Co tady je? Restaurace, Lounge MC. Restaurace Firmy a Aina, kdo se jmenuje. Kam ale tohle jsem ještě neviděl, co ti je ve tu pašíle. No, tak to je ta pěkná ti stoličky. Tohle to je Olmo Stand a já to udělám tak už žena hlava, jako ta pěkně. To je jako nám najmou nějaký dobrý jako tyhle jako burgery, vole. Ty vole, hovno. Je to se seká pěkně, já si nemčíme tuhle Ender Stand, protože jako... Že to teď myslím, nemá smysl, aby tam tady kdo začítal, tak nám chodí dálku. Co to kurva? Co to? Co to děláte? Ne, fialový. To je doslova náročný nejmenší pinkem, lulí. Jo, fíjde na... Jo, on odpůsob. To je vysoká budova. Já jsem dostal někam nahoru. To jsou sám, tady jsou kanál, kde to se nám dostat. Škoda, ty vole. People happy, spadá, jste to napsali do chatu. A jak říkám, a ještě ne, a další výhoda, když mě to odběr, je to, že tady máte tady pod, na tým fotbaru, co tady mám. Mě uvidíte, dokud někdo nedá jiný odběr, tak tam budete stále tam budete. A můžete napsat do chatu, pokud už jste dali odběr a já to uvidím, tady. A jako já to nezaregistroval jako tady ta blbost. Tak mám to potom taky, ať se můžu zapsat do zápisníku, a to bude zápisník tady někde, na ty odběratele, kteří mi to dali. Kde jsem to, kam se to dostal, sakra? Kamu, kam jsem se to dostal? Kamu? Kam jsem se to dostal? Do kanalizace, tam jsem se chtěli podívat. Jsem v kanalizaci, yupi, a hej, people happy. Kam tam podívat ti kanál, já jsem tady ztratil už. Kam tady mám bloudit? My tu mám, že tady mám bloudit lidi reálně 2 hodiny. Já se tu ztratil. Hej, počkej, já jsem se kam dostal. Haló, pustíte mě ven? Že to jsem, vole. Ale je zde admin, to je hlavní. To je hlavní, je tady admin. Lidi, já jsem se ztratil. Tak, chat, na kom mám jít dál? To bylo. Půjdu třeba na Derma, to je člověk z chatu. Jdeme tady lidi, nebo tak řekl pána mě, nevím kdo. Lidi reálně nevím, zase like jak svíňa. A, on by utekl. Kde je? Kde je? Lidi, pokud se vás trošičku seká, omlouvám se, ale já s tím teď právě nic neudělám. Možná tady je, kde tady je? A nebo ještě ne. Kamu, už to tady je dole, jaký frontě jsem a jak tady dole by to ještě bude trvat. Kámo, on to funguje, ten server, no. Já jsem vás začal kanalizace, no konečně. Jediný, co bych tady mačka tady tačka. Takhle třeba vypadá reklama, která je proti pravidlu, tím pádem jdu vyzkoušet dát svůj první mute. Tady, jeden jede. Zcela jistě to neposeru, chat. On mi chce dát mute, to je debil, nedělej. Ne, doufám, že mu to dám na 60 minut a ne 60 měsíců. Někdo jsem zabil. Co? Tohle to nemá fungovat, jedna H. Co, já mu nemůžu dát mute doslova? Kamu jenom dát mute?
Kámo, mě nemůže dát mute. Kámo, mě nemůže dát mute, vole. Byť mě tady reálně teď psal Luke na YouTube. Dobrý, vyhazovat můžu, je to dobrý. Je to dobrý, můžu vyhazovat, je to dobrý. Mě vyhodil. To je smrt. Nechceš prosím pomoct těma zombíkama? Proč je neobejdeš? Že by dělat, jako by byli po celé mafie. Mě funguje teď reálně, co se skrcelej Minecraft. Půjď by kemu. No je tady. Haha. No, pod, už po 20. musím vypírat ten Minecraft. A zapínat ho. A jasně reálně Bigé dal YouTube zkoušel dát a nešlo mu to Luchku YouTube za reklamu. Ale jako já jsem si chtěl jako, ať přijde to reklamu můj stream, když tady streamu jak debil. Mám menší tlaky. Jsem zvečený, že chtěl napsat tlaky, ale možná mám menší tlaky. Jsem vynervovaný. Brutal, my to hrajeme skoro hodinu. Kamo lidi. Jo, jak to je moje myš, úplně super, protože byl to černobílý, ta lepka, ale pěkná myš moje, je barevná, vidíte tady takhle z boku, nemá nic nepovoleného. Ve vodě, jo, sponu se ve vodě. Zaplatit VIP ledvinou. Amo, people, happy big game, chtěl dát mute a vykopl mě zase vrátím pohled, kdy chep z tý po celý počítač. Lepší by bylo, kdyby, tam, kdyby mi dal mute, ten nebyl. Když se sekrtali zase Minecraft. Když nejdeš na ty kojiny. Kamo, ten počítač jde na 120 fps, vole. Když to to vole, jedu na Hypixel. Ty vole, a tady? No, na 120, že já jsem streamu, vole, ale... Když streamuju, tak aspoň tak 80 vole to tak jde. A teď vole, se přepojil na tohle. Když takhle zkuste na Discordu, prosím označit někoho z techniku a myslím, že vám to bude nahodit. Ani když jsem lidem nefungoval warp, protože předtím jsem se portoval lidi a ten warp tutoriál, protože on to najednou čet nejde. Slova, když jsem šel warp tutoriál, to jste nekoncovali za mnou. Vše jsem tu psal. Aby šli... Tady, ale ten za mnou doběhl, ten se neportl skrze warp. No. Hashtag se napojila se do hry. Je to vrtenzie. Můžete se... Čet, no. Výrazně pozitivní věc to je, tím systémem, že v moment, co se tady napojí nějaký youtuber, tak by se dalo říct, že leda by mu hackli účet, tak by měl, tak by to měl být, tak by měl být pravej, protože skrze, nemůžete se připojit skrze jiný Origo account. Teda, jsme zelení, jsme zelení. Možná jsme to ještě blbě naslavili a je to samý. Kam to tady je? No oni byli ještě na dosadí, kdo se nepřipojil. Fišárová odpočívá na kancelář číslo 1. Já jsme to dobrali hodinu. Proč já nevím? Za vloby podle mě, já se ani nemůžu ani portnout. Ne vloby doslova. People happy. Tady je stranu, ne? A tu ten dungeon, ukáž on asi. Nice, jo, tak to je jeden z těch, co jsem bejštoval manuálně po světě. No. Tady tenhle, ale ten má malinko slabší loot, ale i tak je tam dobrý začátečnický loot. Kolik tady rozbuzených kvaten spawn. People happy. Můžu hráči raidovat ostatních hráčů base? To teď se vám vlíz. Chet! Přišete si ten tutorial. Če, pokud máte jakýkoliv problémy, jakýkoliv bugy, chyby, máte tady v tampu něco nefunguje, otevřít ticket na Discordu a Discord máte na webu, anebo... A hey, lidi, co vám i na Discord podívat, tak to vypadá na Discordu. Ale se nepřipojí, sorry, Konikem? Jo, tak to bude. Jsem si zapomněl udělat večeři, já jsem idiot. GG. Typu zemřu hladem. No, jo, Big je chytný hladem. Jaká pevnost, ty magure! Počkejte, to má Klára tohle vlastně? Myslím. Má Klára? Ty vole, to má jak najetý.
Co ti je v kurze? To byste byli dva týdny reálně. Mě zhodil. People happy, vole. Počkejte, já se podívám, jestli se mi něco nepsali v chatu. Refresh chat. Nepsali. Hej, můžete dát prosím vás na oběr, děkuji. Hej, jdeme spolu na ten... Ty vole, už je tady 99 lidí, co čeká v Team Frontě, no tak to ti jebe. Tady jde čím dál víc. Já nevím, co to je, já jsem na lobby. Čen, víte, proč levituje? Kolik je, jsem, tady 181 hrají. Kamo, to se seká i to, i ten tab, vole, chvilkama. Kamo, to se s tím posral, to se celý posral, tam. Tak proč hraješ na tom posraným serveru? Drž hubu. Ty mi závidíš, vole. Já vím, že mi závidíš, debile. Jdeme se reálně podívat na ten, jdeme si aktualizovat stránku Afterchka Live, aby zjistili, jak to vypadá teď na stránce Afterchka Live. Kdyby dvě zdraví vypít za dvě a půl hodiny streamu 3 litry vody? No nevím, jak jde vám získat Discord. A tady je Discord. A jo, a tak. Prosím, směrujte to na Discord, na tikety. Tady je Discord. Už mám účet. Případně... To může trvat trošičku díl, ale... Já bych byl 3 čaje, to je tyhle 3 čaje, to je nic prakticky. No co ne? Možná kamaráda ze zombie... Vigece, tady pravidla se vzru. Zprávy. Tak, jako se podívám teď. Who is this guy? Kamálko, tady všemocné povinnosti. Ty vole, to je nějaký najetý, obcházení bano, žádost lumban, vole. Hovno. Nábor rapperů, no. Co myslíte, mám to zkusit nábor rapperů? Tak asi ne. No, ale já jsem skoro furt dolo, tak mi by byli přijímout, abych byl stále rapper. Myslím, že se tam dalo hodně to půhledný. Že to je spoustu požadavků na jednou, hodně zbytečných, ale proč jsem mě tam nepoložil v bloku? Nemůžu vám speakbržovat. Ty vole, teďka kikování na server vlastně větší trest jak ban, že ty když nemáš VIP a někdo tě kikne, tak ty reálně se dneska už nepřipojíš pravděpodobně. A nebo budeš muset hodně dlouho čekat. On za mě budu stavět. On byste v postel přijel. Když to ukejš, to už, no. La Junge. Tady projde ten spawn, ty vole, tady to co je zbouraná ta budova. To dostavuje ten spawn, vole, to je tam mrtě dobře, ale se kasme. To ani já, byl jsem jedno, co jsem já je mám reálně už na škole nevenčím, ale tady tolik lidí, že se to seká. Chápeš? To seká každý. Chápeš to, i Big Game to schvínkala seká, vole. A ty bože, aby tady moje obou to se úplně, vole, ten můžeš chcít 20krát. Aha, teď mi to došlo, no, skoro jsem tady nápad, teď mi došlo. Když se připojil, tak bych chtěl být, tak bych chtěl tak, že bych něco za to. To je poučiny. Kam se chytu do jedné poučiny? Ty sloty jsou automaticky podle výkonu. Moment, a to ty hráče, co tady bylo i koplo, anebo... Co prostě to... Ale koukám, jo, že teďka se to najednou zvedlo. Jo, takže sloty jsou podle výkonu. Ok, chápu. To je 22 minut, že se. Asi tak 50 hráče z takhlých na lobby, no teď to bude víc jak 50. To ten zombie tady odsevenej, vole. Plout, jo, to je vzít, aha. Tak už asi jen 15, všichni to líbujou. Jo, koukám, že, ale počkejte, Chrome, může mi prosím vyřetlit, co znamená ta závorka? Tom online, to je počet hráčů, co jsou na Survivoru nebo na lobbyčku? To by taky zajímalo. Ale prej 104 lidi na lobby, takže to bude asi na Survivoru, že jo? Ale ono to z toho tabu vypadá, že to je víc. Počet na tým serveru, jo jasný, ok, chápu. Tohle jsou jaký mafiáni, ty vole. Je dobrá teorie o tom, že je busy robot, no. Co to je? Jo, ok, chápu. Děkuji.
Jaký to prvný rybu? Baron. Jaký? A jdu se dívat vezmě na Pizziho. Nedostanete dneska zítra, nebo minimálně dneska večer, se na ně podle mě dostanete úplně výdečku. Zároveň budeme pořád ladit optimalizaci a výkon, ale hele, takže by to mělo být potom lepší a lepší. Trepix, čau, Trepixy, proč tam pro mě spamuješ chat? Tam pro mě spamujete můj chat, Trepixy. By mě zajímalo. To je otázka. Záleží, jak moc jako ti ten restart, že jo? Mě zajímalo, proč tam reagujete můj chat, vole. Je to nutný, jestli je to nutný, tak to můžete, třeba... Když taky můžete odpočet do chatu, kdy se to bude restartovat. Já si aspoň konečně pohřeju jídlo. Bože, mám dungeon. Hledač Pepa má dungeon. Má dungeon. Co hledač Pepa našel dungeon, to je chat, on naplnil své jméno. To je bůh. Co ti jebe? Drzá hledač. 76 odběratelů, lidi, děkuju. Tam 86 odběratelů, to už jedeme, bomby. Takovej rychlý přísun obyvatelů jsem ještě neviděl. Radím se přibližovat k tomu, že se vrátili zpátky na survival. Komu jsem nezavolal jenom lidí před náma. Restart after bude 2045, chat za 5 minut bude restart serveru, je dobrý, restart. Musí děláš prděl, to ne, ani neříkej, že se bude startovat after. Tak, máš pro portu pár lidí a budu si udělat to jistot, že to je normální salát, no to je kreativní ty deky. OK, on našel dungeon v podzemí. OK. Tak tyhle dungeony jsou z celého serveru asi nejtěžší na najítí. Buď to vylutilo, nebo už byl vylutěnej. Ale víš co, on tady ufordu dohulá. Tohle je taková malinká část toho. Foto ateriel, jupoláček. Foto pro půlka skvělé fotografie. Ukaž. Ne, nejsou. Dobře, že konzo. Jo, green screen, kámo. No, a ještě tady je položeně v podzemí a musí procházet kejvík, aby se našel. Mám dungeon, nejde nic otvírat ani ničit. Ne. Proč na tomhle dungeonu nejde nic ničit ani otvírat, jsi. Protože tenhle dungeon je doslova ještě bez spawn zóně. To jsi, je možná prostě to nejde. Protože je ještě... Praktice. Bez spawn zóně. Chtěl se stát může taky, ok? Ty dungeony jsou doslova generovaný do toho světa, takže... Můžete se stát, že najdete nějaký potom, zbyli, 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 tady. To už byli, počkej, já jsem si někdo skákal. Tak to byli. Já už vím, ona totiž ta první, ta spawn zóna byla nějakých 200x200 a pak se zvyšovala, ale ona se zvyšovala až po nějaké chvíli. Takže on to někdo nejspíš chtělo vyludit a až potom se zvýšila, to je dost možný. No, myslím, že se už se seká, takže to nedá nic skoro uhládat. Okay, už rozumím tomu problému. Jaká vila! Ohol sem, ty vole. Dungeon, pomalu snem si. To je moje bejska, ty smrde! To není dungeon, běž pryč! Oh my GG, myslím, že to dostal ban asi ostane. No, končí. Nevím, no, nevím, jaký jsou vaše představy. Kou tady akvárium, vole. No, díva. Jak velice jí zarostlý ta vila. Ta je za ukradená, jasně, první, vole. Po portu, na koho se portu. Trošku, chceš na to trošku zlepšit ty FPSka na minutku? Na minutku se zlepší FPSka. Tak jako bys vyhrál 86 FPS. Tak to akorát je lag teďka. Počítač hoří, začíná se čím dál
To vidím se povedlo. Počítač, který je reálně utáhl, vole. Drive, to je hodně výkonná hra. Doufám, že nepřijdu o věcí. A teď je myslím, že jsem mi odstartoval počítač. To většině bylo už. Uděláš prdel. Co se až prdel? Já jsem kuchot, já jsem tam kuchot. Halo, pomoc. Ty, alt. Če, jako hele, byl alt. To asi předčasný restart, když jsem pohledal říct. Alt F4, rychle. No jde, já si jdu rychle ohřát to jídlo, teďka jsem back chat. Mezitím neposílejte do nej ty židly a... Donate židli, ty vole. Trepix, klidně si trošičku dej mi odběr a uklidní se jasně, Trepix, jo. No. Trepix, trošičku se sklidni, jo. No. Trošičku se sklidni, Trepix, nikoho nezajímá. Co, teda co, ale mě zajímáš, Trepix. Jo, dej mi odběr a budu se o tebe zajímat 110%, jo. Ok. Tak dáme další, jo. Dám znovu. IP. Dvojtečka. After. Ne, počkej, jak to bylo. Play. Kurva. Paní Mlenka. No, ale nikdo dva člověky nehrává. Se ručí tvůj stream. Trepix, klidně, jo. Trepix, klídeček, dodej odběr a sklidíme se, jo. Budeš tady v New Forofer. A hraj ti tady stále. Mají celý měsíc VIP zdarma, až nemají 30 dnů, ale 60 dní. A... Platí to pouze pro dnešek, zítra už nemají 30 dnů. A Dami, ty tam může mi poslat prachy, ať mám na 60 dní VIPčko. A to je teď hromadu. Já můžu mu info! Když mi napíšete, nejde mi dát tiket. Tak ale kurva, musím jim psát, co vám nás píšete, Discord nebo zkazuje, kámen, ne. Nejseš. To funguje aspoň, ten CV trochu. Looking in Xiv. To je dneska zajímavé, to už dneska vidím asi po 20. Join the Grvord, taky vidím po 20. Hovno, já jsem na serveru. Dělej, tam tím to. Ale řeší to prý. Dělej, hitujte do něho. Já to budu na něj labu. Řeší to prý, kšma. Butterfly klikuj, ne? Co? Butterfly klikuj. Kamo, to odpojilo reálně. Jo, to čas to všimlo, akorát. Kamo. Předám možná, si dám jedno rychlý videjko. Mezitím se zcela jistě uklidíte. A pojďme... Takový kubu na serveru lidi, ještě dneska jsem dostal. Like ty to čas lidí. Když na první epizodu like, ha? Okay, běž na výšku, jo. Tam je zkusen zpátky. Pod, ok. Vydá, kamo. Představ si, že seš... Hej Lukáši, tam to se děvte, že pro ty ještě na jedna. Potom. Seš Minecraftový server. Nebudu končit stream, budu volet streamovat klidně přitom. Prostě představ si, klidně, nevím, já jíčko budem klidně streamovat, nech to úplně. No, to už půjde, mám bedvor si. A to chce streamovat, no. Hoďte mi prosím čas chatting, dáme si jednou rychlý videjko, najím se, dosmátky na sebe. 76. Jo, vlastně. Honzik zero. Okay. To ani nebyl dead, jo, to bylo... Hej, chat, jděte na YouTube kanál. Jak se jmenuje? Honzik Gates, jo.
Ano, dejte tam všichni odběr a like. Podíváme se na tohle a jak dojím, tak se napojím zpátky a zcela jistě už se na zem. Ano, toto je ono, Honzy Games, jo, to je on, to je ta legenda. Musíte mě omluvit, já se nehodlám. Honzo, Honzo, já vám taky plánu, já se podívám na to, co o tom říkal Stej, já se to pak taky podívám a taky udělám pak nějakou recenzi. A potom se ukončí. Jdeme na to. Zdravím, tady Lucian. Ano, slyšíte správně? To jsem zase já. Můžu se zeptat, proč je tam taková ozvěna? Jsme prima, jsme soukromá televize. Nemáme peníze na to, aby jsme ho udělali. Tady se vás zvuk čekal. Prostě kvalitní zvuk. Jak je možný, že rádně youtuberi, jak je možný, že existují youtuberi, dokonce na československé scéně. Že prosím, jakýkoliv problémy ohledně Afterlifeu, dávejte na Discord do tiketu, já vám teďka skrze stream, nemám čas. Že existují youtubeři, kteří umí dělat zábavnější a lepší, lépe zpracovaný obsah, jak to dělá televize samotná. To je hrozně šílený, to je divný. Takhle by svět neměl fungovat. To je přesně obráceně. Abychom znovu mohli zblízka sledovat jenom Já jsem ho zničil. Oni se ani nenaváhali s tím tam dali jinou. Zadné. Cenu a jejich boj o titul těch nejlepších. Však show posune na úplně nový level. Chci mi říct, že oni považují za úplně jiný level to, že tam mají kurva psy, tam jsou psy! Velmi brzy se dobyly na stěhu jí 4 zamilované páry influencerů se svými roztomilými 4-nohými mazlíčky. Oni použili to nejvíc předvídat toho podporu na tom show. Já taky. Šába popi, doslova Šimon. No, já to mám se nejco ptáš. No, já tu mám, jako, mám teď jenom moc armoty štoky. Už není na co čekat. Je čas se seznámit s novými účastníky LikeHubu. Ahojte, mé jméno je Michal, a.k.a. Čepu Vortex, je to pořád jako Instagram, jmenujem se. A oni tam fakt prostě jako jdou influencera. Psali Vortex, co má na TikToku. 13 let. A nové oni tu laťku dávají, už a víš. Freeround, čiže nějaký tady akrobací. Tvoje jméno je Alex Vortex, poznáte tě. Cože, ale já jak říkám, jo, ty lidi, to stejný. Kamo, ty lidi můžou být úplně v klidu. Wow, what the fuck, za ty lidi můžou být úplně v klidu. Ale čo píči, prostě to nevím, čo to tam prima vybírá. No a ta Funková. To je 400. Miluju to, jak prostě člověk, který, vole, má tisíc, jsem youtuber a influencer. Potom tíhle si lidi, vole, dostanou šanci být takový na show, vole, a myslím si o sobě, jak jsou najednou bohové, ty vole, ty jako, jasně, tak já tak miluju svůj život. Já se jmenuji Jaroslav Rohla. Je mi 22 let, pocházím na Kolíka. Já to nerozumím, ta show je nudná, ta show je normálně nudná. Já se na to koukám teď 3 minuty. Teprve, já jsem ve třetí minutě, to neoslovuji, jezdí tam lidi, co mají psy, to není nijak zajímavý, to je tak plochý, tam se nic neděje, já chápu, že to je začátek, ale to je tak plochý, když se snažíš udělat, vole, video, když se snažíš udělat dobrou nějakou show, kurva, snažíš se v těch prvních 30 sekundách nějak lidi zaujímavou, snažíš se nějak oslovit. Já ti znám jenom Hladušku, co tak? Kolik ty? Finálně. Živím se sociálníma sítěma. Chat, je čas bounout the sniffer. Co se týká tvorby, tak asi točím to, co mě baví, takový vtipný videa, tanečky, děláme prostě kraviny. Nebojíme se asi, co si by udělat srandu, což dost lidí v dnešní době odsoudí, ale přijde. Srandu, myslíš to, že štěká? Štěkáš na streamech a píšeš na tabuli za sebe jména lidí, co ti pošlou jméno a potom to je sranda. To je ta sranda. To je to, co my odsuzujeme. To je úžasný, můj bože. A ptáj.
já pomalu umírám. Já jsem vedou Bohu, už jim je 22 let. Pocházím ze středočeského kraje. Živím se jako podnikatel. A mojí takovou druhou ne tak aktivní činností je prodej. Mězi! To je Terino, je to trpasličí špic, budou mu 4 roky. A má Instagram, jmenuje se tam Terino. Webka, byl sorry čas, já pomalu. Druhou... Pak, pak. A má 6000 sledujících, takže pak. Já mám takový pocit, že to není lepší. To bylo jako dlouhá historie, co se týče tohle z toho pejska. Ani ne tak dlouhá historie, jako třeba dva roky. Ale to je věc, na kterou bychom se mohli podívat když tak v jiném videu. Co se týče tohle z toho lepší pejska. Uvidíme. Uvidíme, možná se na to podívám. Já si myslím, že jsme nepřišli kvůli výhře. Já si myslím, že to je... Nám to řekni, zdej! To je spíš kvůli tomu, že jak já sama jsem byla v Lakehouse, tak mi to přišlo jako skvělý kon... Slušně hlásím, že jsem zabil toho, co tě rejdl, sežral asi 5 noč Apple. Zlomá nejlepší ochrana, co mě jebe, jak naše ochrana bejt. A hrozně bych chyběl. Tak teď normálně nevěřím tomu, že nešla pro výhru, ty vole, ty strašně. A ty spíš se mě někdo zeptal, jestli by šla znova do takového projektu. Mě to ty vole chybí. Protože jsem pro asi pro každý šílený nápad, to by nešílený přišlo. Premiéra. Ten než mě poznal chudák, tak neviděl co je. Já jsem Honza Bendík a lidi mě můžou znát jako zpěváka nebo i třeba youtubera. Ahoj, já jsem Lukáš Limon a vedle toho, že... Pojď tam dávej ten největší výběr z oficiálního Jam playlistu. Prostě no, vlastně jsme tu tvoříme pár, tak jsem taky manažer. Já to musím přetočit, tam se jistě děje, jsme v 10. minutě. Takže tady ten malej psí šéf trošku nedával ramba, protože je taky tak chlupatý, tak asi si dávali souboj, kdo je jako rostomilejší. Já ani nevím, jestli se jako na to chci vůbec dívat, abych na to dělal to video, ale myslím, že to stojí ta bolest. Ale on nebyl v životě agresivní. Klidu tedy, to je tvůj kámo. Ty jsi s tím samý jakou dobu nebyla, to je. Nemyslím si, že Ladoš Kibbez je trošku nevychovaný, já si myslím, že... Oni, když... oni hodl! A mě už bolí ruky. Já sám to vyseru, to je nejlepší koncept, asi pořád. Ty pane bože, oni jdou, oni... Je to čemu, že se najíst, aspoň! Oni jdou hodnotit, jak se chová ten pes? To si děláte prdel. To mě připomíná výměnu manželek do prdela. Že tyhle ty psy celkově, oni si říkají o pozornost. A jsou dost žádlivý. Proč Jan Pendík, reálně respektovanej, dobrej, zpěvá, se zapojuje na tohle nic, já tohle nerozumím, jako ať si dělá co chce, že jo, tak jako já můžu říct, že je to přijde divný, on mi řekne, mě to baví, tak jako co já si udělám, jo, dobře, ale to nemá zapotřebí. Každé hodně dostanete téma, na které do pátku vytvoříte krátké kreativní video. Že... Takže je to Lighthouse, akorát se psem výborně odtrženo, sečteno, hotovo, můžeme to vypnout, takhle to stačí, takhle hotový. Všechny zem se zúčastníte ve dvojici, takže na individuálním výkonu každého z vás záleží úspěch celého pára. To nemůžeš mít. A hned na začátek dostanete své první kreativní. Máme Šimon. A Jen, to první zadání, které budete muset prezentovat už tento pátek. Jako ne úplně nejky, ale kámošky si myslím, že by šlo. Bude zakrát. Známe. Ladušku, ale my se ještě neznáme. Pardon, já se znám s tou starou. Jo, je taková jo, tak špenci, no, tak chladíme s lechtama teďka. Ono se asi urazil, je. Jsi se na mě zase Přepočítávám. Zabiju se. Já se vlastně nedivím tomu, že si spoustu lidí myslí, že youtuberi a influenceri jsou odpadu. Že když reálně lidem do televize naservíruješ tohle, ale ještě k tomu je dáš do pořadu, který je sám o sobě debilní a celý ten koncept toho, že vlastně tam dělají soutěže, vole, s psema, tak se fakt jako nedivím, že si někteří lidi myslej, že jsou prostě youtuberi a celkově lidi na internetu hloupí. Pak se tomu nedivím, jak tohle to vidí. Když jsem tu izbu viděla, tak jsem věděla, že to je moja izba, že je kompetitivá a je můj celý život je růžový. Můj život růžový není. Potom, co jsem viděl, tenhle ten pořád, tenhle ten první, ještě jsem ani nedokoukal, jsem
Takže je to tak, jak jsem říkal, tý svůj čer, na co jsem přišel, jsem přišel svou poslední reakci, vlastně to bude Lighthouse, jenom tam budou pejskové, vlastně tam budou pejskové, nebude se tam podstatně nic snít, zbytečně tam budou prostě pejskové, když se podívat na to, jak vypadá ta night show, podíváme se na tu night show. Ne, neříkej mi, že bych hodil se, to se ani... Čtrnáct, myslím, že jenom 14 už teďka, yes. Jako, hele, ten, co posílá boty, tak už vidí na streamu, tak já ti gratuluju. Zhodil si Minecraftový server, doopravdy dokázal si to. Accomplishment v životě, holy. Ale, jako, když nám uprdele asi tak moc, že já doslova místo toho, abych mě přešel, tak se radši dál dívám na Blake Half, jenom asi jak moc jako velký accomplishment v životě to je. Jo, tady mají looping 1099. Super happy. Jsem, tak jsem a 13. Vole, zvolím si to! To je 99% lidí tam! Ty vole, jsem se tady příklu, tak si. Tam jsme se ten panáček zase. To už se zmizel. Reálně, jestli to někoho z vás baví, asi proč ne, jenom nerozumím tomu, že vás to baví reálně, protože tohle se vyrovná, vole, jakýmkoliv... Come on, Digi, odpustil se mu na polovina lidí taky, people happy. Zpracování je prostě potřesný. Brž hubu! Nechápu, proč jakýkoliv like, ale když kámo víš, se nejhorší, v onách to jde jako každý pílet. Moje nohy. Moje posvápné nohy. Úplně první like house je produkční vás YouTube. Takže prostě kurva, to je jako smutný reálně. Se řekne, vole, nějaký televizní útát, tak já si postavím prostě... Já nemůžu pojetit, já nemůžu dobře dát peníze, něco, co má reálně smysl. Tohle to, no to já nemůžu pojetit. Fakt strašný. A popravdě, je to vsere víc. Já mám přijít v ruce. Já mám přijít v ruce, já můžu říct. Influencery a dělají prostě hladiny výmile. OK. No like up. Já mám přijít v ruce, vole. Já mám přijít v ruce. Já nemůžu klíčovat. Vypadá, že tam mají psy a s těma psema vlastně přejí sedě. Lighthouse. Nic se tam vlastně nezví. Napište mi do komentářů, co si myslíte o Lighthouse. A napište mi taky, jestli jsem vám zkazil den, kde já jsem si ho určitě zkazil. Děkuju, že jste se koukali. Zatím, čau. Okej, zajímavá reakce. O, já jsem to pak asi taky... Pojď bez armoru. Kdo to je všepik? Radost, jo. Kam se teleportu? Já se pojádám na afterlife. Tak aspoň si sundej botičky. Sundej si aspoň boty. Hoda, to na lobby nečekání tolik hráčů. Hoda. Dejte mi chvíli, mezi tím, kdo chcete, můžete se mnou vyfotit na spawnu, já vím, extrémní Minecraftový zážitek. Budu stát tady, takže musím rychle zavolat hladičku Šimonu. Tak, hej, co myslíš, když furt voláte mu Šimonovi? Nepřijávám ty něco nějaký, něco divnýho. Vole, ty tam nejdeš ani řešit nic tebu, protože zatěžuješ internet, vole. Co? Teď čekám, až mi to připojí, jsem vzadě. 9 ze 22. Už. Jdeš teda to jedna ve jedna, nebo ne? Ten nendu, vole, tady čekám na to. Nejde. Zítra ráno, prej. Tým začneme zdat stream. Nejde ráno. To má blbý, já teď taky nejdu.
A na čem hrajete? Na jaký se... Na čem? Na čem? Slux, vole! To je co? Český server. No ty má nehraju. Půj půjde Hypixel nebo aj jasno. Bo nemá Origo, ty krypne. Takhle, play. Já jen dvěděj, jo. Ty slux, vole. Slux, vole, to je český server. No jaký malej. Na houby server. Na houby, vole, tak funguje to líp jak Queerplay. No jasně. Pojď tam hraje lidi dva, na Queerplay desítky. No, 26. No to je moc. Na celém serveru 26 lidí, no tak to jako je moc. To když jsem dělal já server, to jsem dělal víc lidí. Na prodej, telefonní číslo na to. Hej, chat, gigachat, jde na to zavolat. Na to telefonní číslo, co to tady je. Beru svůj telefon mobilní. Jo, není. Ale nebolat, něco se ti posrou. Kam co to dělá? Lidi, asi posral, počítajte se. Nezabijte mi, prosím vás, lidi. Nej 170, takže je 180 hráčů, že už teďka ty prototypy jako na lobičku fronty pořád budou nějaký, ale nemělo by to být tak prostý, že jo. Což si myslím, že velmi důležité, že jo. To dělá teďka ten server. Tak si myslím, že to bude výrazně, výrazně. Počkej, a fuj ano. Měl jsem háři, vidíte akorát. Ne, já musím když nějak havkovat tady, abyste co nejvíc koukali na ty VIP výhody, aby se vám dostali do hlavy. To by to bylo lepší, říčí. Dej na mě TP, a ty se chcete. Ty jsi na lodí. Takže tady něco našel. Kamo, jdeme hrát lidi, konečně jdeme hrát. Na after.live. Tady jsou moje věci, on to nechal moje věci takhle týpek, ale kvůli se tady přišel asi od 2 hodin nemýho drahocenného času. Takže jako koukám, že v té aukci nikdo nic neprodává, tak kvůli tomu, že ještě asi neví ani, že existuje. Takže je tady aukce, tam můžete prodávat věci. Plus jsem jako přidává hráčské šupy. A pozor, čeho on zanašel tenhle dungeon. Ty vole. Jo, tady aukce jsou. Nejde to? Co vám konkrétně nejde na té aukci? No, nejde tady nic. A jsi tam tady nic není, Bigge. Chci jít říkat ti, ale tady musím nic není. Čekej, já něco jsem měl. Já mám blbé písmo na konci serveru. Potěšíme, hrajeme. Takže, jako, já musím vysvětlat, jak získá věci v Minecraftu, v survivalovém Minecraftu doslova. Nemusíš vysvětlat, Bigge, to jako je úplně zbytečný. Tak i si dáváte kids kreativu, aby se hralo lépe. Nikdo nedokáže odhadnout hodnotu peněz, protože každý prodává za netrajd. Ale je to post napu server, takže jako ta měna bude mít takovou hodnotu, kterou ji především stanovíte vy, že jo? Jako jsou tady nějaký základy, kolik dostanou VIPka. Samozřejmě v ten moment, co je dostanou, což jako se mělo být už brzo, ale... Ale jako ty vole, že jo, do té doby. To musím určit vy, když já začal ten Discord. Umí ukázat krafťák! To je zem. Umí ukázat krafťák, to je zem. A co nějaký, co na povrchu. Co to za týp? Ne, ty bych ode měl kopčet, ty bych ode měl. Bravo. Platí na tom serveru inflace, fialová drahota. Fialová drahota, nebo je to. To je hrůza. No přesně, fialová drahota už dokonce nabíjelo serveru. Bohači mají víc, když se platí za to, tak mají více. To je drahota. Pikého inflace, přesně tady je pikého drahota.
Přesně. Přesně tak to je. Ale hele, na lobičku už teďka nejsou ani moc velký fronty, takže VIPčka mají víceméně nějakou instantně místo. A... akorát jsem koukal, tak se kupovaly dvě prestiž VIPčka, ale online nevidím ani jedno, takže buď to už byly online, anebo se jim to ještě nenahodilo. Se, a pak taky musím prolistovat ty tikety. Kolik jsi měl? To je papírkně, hej, dík. Já čekám 58 minut. VIP ne, Čet, ještě naposledy zmiňu. Pokud chcete koupit VIP, tak dneska ten nejvíce optimální čas, protože když se koupíte VIP dneska, dostanete k němu 30 actual dnů zdarma. Rovej pošle, a když mi pošlete teďka lidi donate, tak si to koupím okamžitě. Myslím, že už jsem takový pol. Zítra to bude za 50 korun, tak si myslím tam je. I tak je to extrémně výhodný, je to jako insane výhodný. Na to, jak jsou ty VIP podle mě naceněný. Že i tak je to výhodný, ale dneska je to... Jasný, ale myslíš, Šimone, že potom... Kamáš, počkejte, tak se budete mluvit, to je to poprvé pytání na serveru, budete tady pláskat svoji vlastní stavbu, to tady budete chtěli tady postavit. A to podle vás. A ještě budete tady vidět tabu, protože asi zase bude vidět, že až půl roku zase nějaký dolej. Karet, že to není legitimní ztrát. To, že se vám VIP nepropíše na server, neznamená, že nedostane za 60 dní jakýkoliv VIP, co zaplatí a dojde fakt právo. Já říkám, ale tahle nabídka platí pouze dnes. Neprodám nic, bráním Biggieho Bates, kámo, ten Ondas je takovej chat. Co ti je ve sledu, jak to tady protektí. Bylo, že by nikdo neměl puls na to, jsem plíst. S tím pod jakou ochranou to je. Kolik má ta, kolik má AP teďka? Jsem se pohá, jo, voda. Nevím, jaký mám na ní nastavený ten. Aha, si pak musím opravit tu dobu. Že to je 50 zombíků, to je stejný místo, nebo se spawnuli ještě jinde, takhle. Jsou tady aspoň resky. Chat, barb tutoriál! Je tam doslova tutoriál na to, jak tady funguje protekce. A kámo, to je prostě ten problém, většina lidí prostě místo toho, aby prostě zjistili informaci, kterou mají přímo před tom obličejem. To se já to radši zeptá, jo, tady jsou, to jsou taky ty teleporter, no, ale ti nejsou, to už není zase hrozný, no. No to jsou ty životy do píče. Je tam rozplácu. Kdokoliv tu tvou bejsku může včas, který si nastavíš, tak tě může napadnout. A když má tvoje bejs na životu, může se v ní zničit ten goldblock a tím pádem pak může být ingrifovatelná. Jaká je IP adresa? Šer, vyloženě. Třeba bych pěkně mét z vás. Tady live budeme dělat něco pod hradem. Jo, what the f? To mi tady přebírá přítelkyni v Minecraftu. Ejo! Hey, já jsem vaneš. Tak. Jo, chat. Takže takový Lidl Annihilation. Jo, bych to přirovnal asi ke všemu, jenom ne Annihilation, upřímně. No jako podle mě se dá srovnat jako fakt to slova ke všemu jinému, až na Annihilation. Žádný lidi Annihilation funguje jako úplně jinak. Takže tak, ale já bych řekl, že otevření dneska proběhlo jako upřímně si myslím líp, než jsem čekal. Takže děkuji vám za ten absolutně obrovský úspěch toho otevření. A samozřejmě proportoval jsem tady některý z vás jste našli nějaký úctý věci. Kteří z vás tady máte nějaký zajímavý progres, což je docela cool. Já teďka jestli lag, nebo jsem sám, jak stojí na místě. Stojí na místě jenom? Ne. Stojí na místě, protože svět jsem jako načítá kvůli. Ale to? Ty
MKXDD. Ale to já mu asi to jednu. Nebo už ho někdo píkoval. Elperika chodí. Cítě asi porný spokojená, vyřešíme. Aha, tak, jsem mu hlava. Sice jsem mu to nedal podle Van Hemru, ale myslím, že mi dneška ještě ani nefunguje, takže. KIP měl bych tady být streamu. Takže jo, kde jsem to skončil? Kde jsem to skončil? Ne, musím se jako zvát sport, ale můžu klid domluvit. Takže hele, spuštění si myslím, že proběhlo právě líp, než jsem čekal, hlavně se vás zúčastnilo výrazně víc, než jsem čekal. Budeme usilovně pracovat na tom, aby jsme mohli co nejlíp vylepšit to připojení. Máme ještě spoustu způsobů, jak to vylepšit, takže si myslím, že ve finále bychom v klidu pak mohli zvednout jeden spawnrate. Ve finále se vás tady zároveň napojí o dost víc. Takže moment, co vychází tohle video na YouTube, tak minimálně si myslím, že nějaký progres tam bude, v tom kolik hráčů server unese. A server budeme zároveň k tomu, k té optimalizaci v průběhu jak týdnů, tak měsíc aktualizovat, takže pokud chcete ipplay.hz.live.cz a... Nebudu. A tak, takže děkuju moc za tu účast dneska, to pak super. Mám rád, že vás zúčastnilo tolik a jak říkám, budeme dělat co všechno pro to, aby jsme to mohli optimalizovat a co nejlíp připravit a vylepšit. Jo a IP nebo IP stačí after.cz samozřejmě taky. Takže tak, ale. Aukci nefunguje prodávání. A jsem koukal, že v ní nic není, no. Technice na to mrknou. Ale i když tady se něco prodává, ale... Zvláštní. Když tak chyby, prosím, nahlašujte na ten Discord. Takže děkuju, budeme na tom pracovat. Děkujeme zároveň všem, co si kupujou VIPčka. Jakožto serveru nám to strašně moc pomůže a může nám to financovat jak ten samotný vývoj. Samozřejmě server jako takový, takže děkujeme za to strašně moc. A zítra na streamu, tak skočím tady zahrát survival za můj Aldůče, takže to se nebojte, zítra semka na streamu skočíme zahrát. A hele, otevření podle mě dopadlo relativně v klídečku, já jsem upřímně spokojený. Vy samozřejmě můžete úplně v klidu hrát i po streamu, můžete prozkoumat ten mod jako takovej. A taky probíhá nábor na helpery, jo, takže pokud se chcete zúčastnit, na Discordu najdete formulář. A moja se čeport na čukol, co už jen jsem chtěl. Vidíš, můžu být helper. Co myslíte lidi? No, tak si mi jako helpera. Na auto.live. To je docela slušný match v dungeonu, ty vole. To je docela slušný loot. Samozřejmě tohle můžete najít taky, dobře, já jsem se zlekl, že ten šek byl větší, ale dobrý. Když je bude end, chat, vole něco, když spustíme end, vám dáme vědět ještě na Discordu a Afterlife v Instagramu. Takže tam taky určitě můžete sledovat. Dáme vám vědět. A jo, ale zalítu sem zítra. Johnny. Tam byl jste takový Hej, drž! Hej, drž! Já ti to vypnu, vole. Ještě jenom zapneš. S ostatníma youtuberama a streamerama. Jo, byl bych jako za mě hloubý. Ještě jedno a to je vypnu. Celý tady tenhle server, který bych zapnul. Co čistě jenom prostě na mě. A na mých videích a streamek, no, takže... Jo? Ale prvním můžeme to třeba zoptimalizovat, než ho potom můžeme prezentovat další, takže... A co tohle bude, tak to, ale i tak, na to, že tohle jsou všechno lidi jenom ode mě, tak to bude vždycky šílený. A děkuji vám strašně moc za tu podporu, protože tady tohle vidět čistě prostě jenom ode mě, je prostě samo sobě šílený, takže za to děkuju. A budeme na tom pracovat, já zatím poletím. A ne. Minimálně tohle je konec videa, takže děkuju, dejte like, odběr, vidíme se zase někdy příště. A budu rád, když dorazíte. Nezajete. A papa. Takhle minimálně konec videa. Minimálně konec videa. Hele, Jenny, já ještě v průběhu večer jsem zavítám. Podívám se semka za váma. Jak říkám, survival budu hrát nejspíš až
až zítra v hraný survival. Což bude hrozný shitfest s tím, že tady je víceméně asi jako desetinásobek hráčů, co bylo. Jsem ho hrál naposledy, takže to bude zábava definitivně. Ale uvidíme. Takže tak. Tak, ale sorry, tady tyhle to, jako normálně se na to dávám mute, ale já tyhle starší booper mám banoval, tak to uprdele. Takže tak. Helpery, robte něco, kurva. Myslím, že to chceš ukončit, dneska to. I to zahrajem, já. Ještě na 10 sekát, konečně. Doufám. Hodí mi pětí, ne asi. Budeme se něco jiného hrát, lidi asi. A chat Afterlife Discord, dohromady dvě píčka má. Tak nalezněte. Já si asi nic šipnu. Na after.live.cz. A jednak tady, když se rozkliknete, tak máte Discord, tady máte zároveň Instagram. Taky důležitý, tady máte Instagram, kde můžete hodit follow, tam máme 1000 followerů, let's go. Plus tady máte... Pojď do lobby. Víme o tom, že je to, že tady není vlog. Pojď. Já plus samozřejmě ty BIPčka jsou teďka špatně seřazený. A to se ještě dneska vyřeší, takže nebojte, to ještě to. A nejde to žádná převratná chyba, takže. Takže tak. Víme, ok, takže ale i tak ty BIPčka jdou koupit. Proč by vám ty BIPčka dneska nenaskočili? Neváhejte, pokud jste si dneska koupili těch 60 dnů, budete mít. Čau, čau, se vám dneska naskočí. Hráčů, jak to jde? To ne. Takže jo, veškerý info na webu, budeme vám pak dávat i nějakou wiki stránku, na které máknu ještě. Abyste měli veškerý podrobnosti. Zároveň, když tady sedete, tak jsou tady pravidla, takže... Ne. Si je přečtěte. Čau, Tome, tady jsi šeš, tak já jsem tady konečně už na serveru, ale když se klasit kamera. Žádný nátlak. Čau Tome, odepiš. VG, pravidla. Nejdou koupit. A pojď semka za zpátky. Tadačo Konzo, za tenhle stream jsem prodalo asi 10 VIPček. A on další, mám hlavně 78 obyvatelů, všichni děkuju. Víš, jak to navláš na Discord. Kolik máme dneska zhodnotí na tým, zatím, nevím, ještě to uvidím až po vypnutí. Jak to vypne? Což tě byl? Jak se máš, Biš? Doufám, že dobře. Ano, dobře, děkuji, 19 korun. Jseš tady ještě stále, Tome, slyšíš mě? Pokud slyšíš, tak odepiš do toho, do chatu. A uvidíme, jak to půjde, no. Co nejdřív přesuneme servery. Dá se právě hrát, neviděl se, co děláš právě. Musím říct, že jako to snad půjde relativně rychle, takže uvidíme. A co, už si dostali teda rozky? Na to prostředky jsou, takže... No co je s tou kamerou? Nej, to co s tou... Co s tím děláme? Kvás se kávej kamera, jak to mám v kuchy, vole, prst. Tak coiny se vám přišlou ty vole. Za nějakou chvíli, nebo jako ne chvíli, ale přišlou se vám coiny zase. A co děláš, Tome? Ne. Já jsem spomnul NK. Já mám si, že to zajebal asi totálně kameru. Hej, Badly, on si jen teče zapínám. Tak pojď teďka. Už to jede, kdyby kamera. Hovno. Mně se rozjela kamera, ještě tady se načítá Minecraft. Halo, Minecraft. Člověk, co se furt jenom non-stop přepojuje. Moje nebude Bermudajka. Já jsem vší na ledu. Já, už to funguje. Jo. Kamo, ty si, jo, hrál jsem s Bigem, byl tam Bigé, kamo, teď jdeme, zkusíme ten Sirak, ten, jak má ten Sirakary event, a co dělají rodiče, napiš mi to do chatu, co dělají rodiče, jo? A jak jsi to pouští, že by to neslyšeli, my se k ní sakra. To me. O to je tam i půl někdo na tím eventu. Já si asi prvnou jen na 8 debítku. No, pojďme ke všemu Kniku Kukoru, prostě jak dobrá hra, vole.
Ty co nevíš? Co dělají rodiče? Ty jsi jako ještě sám doma nebo nejseš? Napíš, ale ty jsi sám doma, tak napíš jedničku, pokud ne, tak napíš dvojku. A nebo napíš, kde jsi, vole. A takhle nějak. Malo jestli mě slyšíš, jako ne? Ježiš, ty lidi jsou tak... Proč máš Tonda Novák? Kámo, prostě, ať si představ, že tohle jsou jako něčí děti, jo, prostě. Znači to máš ve puštění, no, máš ty vole. Jak bylo reálně sklávané... Dá z něho dvě, to mé, vole. Tak aspoň, jestli tam můžeme na to hodit nějaký cooldown na ten chat, což jako tam by měl být cooldown. Ale no, je pravda, že permise je na cooldown v chatu pro VIP a normálně rád časy to ještě nejde to. Tu řešené. Hej, jsi tam ještě to mé? Jsi tam ještě to má, vole? Aha, ty jo, oni se ještě nejsou... Hej, tak kam kurva jeli? Když je 9 hodin. Tak to budou sami dvě ty narazky tvoje, vole. Já jdu teď hrát na 8-9, já to teď sedu na Bigo, protože... Ty vole. Protože, vole, jsem to teď jako nechci moc hrát. Sám doma. Kamo, ty jsi jako banger, vole, Tome. Dá mi ten odběr, vole. Pokud jo, tak tady pojď, co se ti obrazí. Pokud jo. Zatím se jděte, papá. Děkuju moc za streameče, děkuju moc, že jste super, děkuju moc. Ahoj. Here comes the money. Money. Jo, Tome, ještě toho dáš tady. Co dáme? Jak jsi to založil? A proč je ti odepisal i přes Poko, myslím, tady to bylo chvilkama. Poko Lukas, tady to je Poko Lukas, odepiš, to jsem já, Michael. Nevím. Tak ty jsi jako Bengo, Tome, vole. Dáš mi odběr? Já rychle odpověz, protože já na chvilku půjdu hrát. Jo, dej mi odběr, a tady tě, myslím, pokud to máš jako uložený jako udělat jako YouTube kanál, tady tohle tento Tonda Novák, a tak... No, na tom Darkupu. Hej, počkej, já to dám tady na tu B-Ride, já se tady podívám něco na e-mailu. Něco odsilu toto. Jo, jde tam. Nechtěl by tam viděl půlka republiky můj e-mail. To asi ne moc. Jak je ta Alpina, prosím tě, nesmím odpovědět. Co jsi dal? Napiš mi to, pane, protože dal jsem 2. Ne, já jsem prostě na tom... Co? Napiš mi to, Tome, normálně, protože ty to jako nerozumím tam jako, ale vůbec jako ne. Jo, teď tomu vůbec nerozumím tohle jako, to jako teď tomu tomu nerozumím ani hovno. S proměnutím, ani hovno to nerozumím. Jsem tady dostal ten krásný komputer, vole. Krásný, vole, novej komp. Já miluju ten komp, tisíka, miluju ten komp. Mě prostě zhodili, no. Čekaj, jak se ti líp píše? Tady chceš mi zavolat, když tam ještě rodiče nechcou, ještě na telefon stále. Zavolej mi prosím tě, zavolej, pokud chceš sama dám, tak mi zavolej, Richard. Dělej, teď mi zavolej. Dělej, pokud chceš doma mi sám, tak zavolej, z moje telefonní sítě to znáš, dělej, zavolej. Budeš na streamu, to chceš přeci, Tome. Tam jsem na ten... Hej, Tome, zavolej, dělej, ať mi ten telefon vyzvání, já neslyším, že ten telefon vyzvánět, dělej.
Dělej. Hi Pixel. Největší těžko největší. Hej, Tome, slyšíš mě? Hej, Tom, slyšíš má? Jestli jo, tak vy zavolaj na mobil okamžitě. Kam on mi fakt volá? Tak to je banger. Tak ty seš banger. Tak ty seš banger. No, slyším já? Hej, kámo, majdule. No, říkaj, pořád dělej. No, protože, vole, to je opožený ten stream, to vždycky má nějakou odezvu. Kde? No tomhle to v telefoně. A jak to mám tři koruny, tam mám tak 200 tam byly? Já nevím, tam jsou teďka 3 koruny. Aha, tak a... To... Kámo, tak ale proč jsem vás pevně linky? Babička je na ní. Aha, tak chodím s babičku, že streamuju. Ty vole, tak to je klíč, vole. Ahoj. Kamu, co s tobou? Ty vole, tak to já už nemůžu. Kamu, já mám 77 odběratelů, majdule, to ne. Jo, já jsem ti dala 2 odběratele, že ty se jedná až na ten kasu ten svůj. Já vím, kamu, já už mám tolik odběratelů, vole, já radši... Já se vám začínám, já jsem 72 odběratelů a teď mám opět odběratelů víc, ty vole, to už jako říkám, jako začíná být youtuber, vole. Takže ty tam, ale lidi tady začnou ke mně chodit, vole. A ty hraje, a co děláte, teď Hypixel, ale to se čeká, že to za chvíli až. Aha, vypl jsem mu kredit asi. Kam to měl za hacky, vole, ten týpek? Empty options. Mám tam na suspect a to tady, jo? Mám tam na suspect, vole. To, už to bude fungovat, být tady na tímhle. Skywarskách. Nebo že máme crafting, kde přesunutej, vole, to tady vždycky, vole. To nevím, proč to musí být na každý, vole. A vždycky, jak máš tady člověk dále sport spec, tak mi to má předělaný. Tak. Zar, týpeček. 10 TPS, to je dobrý. Kamu, jak mě sundá, vole. Ej, vole, pomalu snek si. A, vidíme, máme 120 FPS, to je dobrý. Ej, Tome, když tak něco napíš, když mě už slyšíš, že už je to k tobě dostane po 2 hodinách. Ty máš ještě horší ping, vole. Zajímavé, kam šli rodiče, vole, asi šiš, vole. Co jsem to řekl teďka, teda co? Teda co? Jsem to teďka řekl, by to se šel mamatem asi zabije. Tak jako nemůžeme asi být. Jsi na klizáku.
Ale pojď, vole. Pojď, vole. Kurva, se pa, vole. Počkej, mě se rád. Aha. Počkej, to si myslím. Tam je mě sundal, vole, takhle hacker, jak smíná. Co to přijde, že pek vole na to? Ne, on to zašel, vole, ty. Kamo, tak to bylo těsně, jak moje trenky, vole. Ach jo, to já jsem tak cringe, vole, youtuber. A papa, dovojdu. Naschledanou, ty pečku. Nasrat. Já jdu tady tohle, ty mě baví víc. Haha, papa. Nice. A ty peček, kde? Kde? Co máte tady si? Tam dva jednou, tak ty vole. No, Honzo, pozor, kde ti tam nějaký Štěpánek? Já nejsem Štěpánek, vole. Ani se ho nehraju, vy kokotí. No. Neslyším tě, a tady mě zabíjí nějací Štěpánci. Hej, přestaňte říkat Štěpánci, vyhrajete jak dubové, vole, vidím na pokorci. Hej, kámo, ale to bys asi byl kredit, vole. Vypadá tak, vole. Kamarády. Tome, řeš tam ještě, vole, šiši, ješ? Nebo si muzea, vole. Mám zapojit tam to, pojď na strom, pojď na strom. Tak. Nějak, program už skončil, tato bylo hlavní, že jsme se dostali na After.ka live dneska. Jední z prvních, jako Pojď sem, za farmy, můžu dát ban. Hej, tobě. Za co? Za co můžu dát ban, já půjdu na podporu za to. Petit peček.
Na loď. Teď to jsou vtipci úplně mega špatní, vole. Hej, ty... Tam na ostrov. Nebo... Pa. Jo, já ho zabil. Kámo, yes. A kamo, 7 kilů, vole. Kamo, dali jsme, já jsem dal 7 kilů. To už dneska podruhé, co jsem dal ten můj rekord. Zatím. Kámo, chceš tady ještě, Tome, žiješ ještě, nebo už si... Ano. Za ostrov. Máme 100 000 coinů na Skywarsech. No já se sedím na tvůj účet před nedávnem, dole za 1000. Noob. A nekycej, vole. Teď máš. Komu? Kurva, co se vám sem dal? Ukaž to. A tak co ještě ten tvůj nubí cenou hrát na Figure Playu třeba? Ne, ukaž. Co? Dostal ban. A co? Haha, vole, nubík, vole, hackuje, vole. Nehackuje, vole. No jasně, vole. No rozdíl to ne. No taky nehackuju, vole. Já máme poctivě. Jo, jasně, a potom dostal ban. Ban se nedává čistým dobrým lidem. Darka. Co? Mám Darka, protože tu máš ban, to tu je. Chceš na kopy? Ne, pojď na kopy. Ok, jdu na spůl. Já vím, ale jako... To je zmrt. To je kid, vole. Už tam jsem. Kámo, to je zmrt, vole, tam prostě hitoval vole koulem a to je píču, co? Pojď.
co? Ne, mě to dává věci, Honzo, mě to dává věci. Asi dostat další ban. Nebo málu v PC, to by nechtěl. Ne, Clash čist, ne. Ne, pojď, pojď, blok, ne. Nemám žiraš, ne. Blok, fff, a... A pojď na poslední. Pojď na poslední. Blok, fff, a... A to stvrdím. Počkej, mě si už 15 minut spát. Bylo to a poslední. Když to rozklikneš, tak úplně a poslední, tam je jenom jeden hráč. Ne, ne, Honzo, víš jak je to B, U, I, L, D, F, F, A? Ne. A tam jak máš, když to rozklikneš, tak tam máš ze 3 na výběr. A jdi úplně na to poslední vpravo. Co? A přijdu se tam. Čau. Ty vole, ty kráso. Neboj se. Jo, bude farmit mě, první bude farmit mě a pak tebe. To zdále to za královinu. Nějaký podívání za serveru. Už pohrajete na Quiet Play. Toto je za nubíka, že má ani Origo. Už pojďme mám Origo, ty vole. Má Nintendo. Co? Mám Nintendo. Jaký Nintendo, vole. Na čem hraje? Na Luv PC na Bramboze? Hej, vole, ten týpek je sráč, vole. Kdo, já? Na ten týpek, jak jsem... u něho měl tomu hnout, víš. On tak jako... On už to prodal, vole. Ne, on typu dělává lidi, myslím, podle mě. Ne, se kdo mě teďka psal, že to volala. A on mi řekl, že mi to prodal. To je smrt, vole. To je smrt. Thank you.
Nevím. Ale tam musí být nějaký určitý hráč. The game starting in 60 seconds. OK. No to už jsme stíně, že hra, když už je 10 roky. No ale tady trošku může jenom takhle vplnout ten počítač. Jo, ještě jo. No. Já znám. Thank you.
Сердечко. Taky. A já jsem skočil.